Vítejte v pořadu Info.cz, Zlámalová vysvětluje. Moje jméno je Vojta Kristen, Lenka Zlámalová, ahoj, vítej ahoj, ve studiu. Vojto, díky. Dneska máme jednoduchou složitou otázku, proč Evropa zaostává v posledních letech ekonomicky za USA. Než tě pustím ke slovu, načrtnu krátký graf. 2008 byl ekonomický výkon Evropy a Spojených států přibližně podobný. HDP bylo kolem 15 bilionů dolarů. Tak, když se posuneme o 15 let. Ty mluvíš o Evropské unii, jo? Tady. Jasně, EU27. EU27. O 15 let. Zatímco Spojené státy jsou někde na 25 bilionech dolarů. Ano. Evropa je kolem 20 bilionů. Já bych tě tady doplnila ještě jednu věc. Je tam naprostý rozdílný počet obyvatel. Evropská unie 450 milionů. Spojené státy, jestli se nepletu, kolem 330 milionů. Takže se vidíš, o kolik už v té době byl ten výkon výrazně větší. Jeden Evropan toho vyprodukoval nesrovnatelně méně než jeden Američan. Proto HDP na hlavu je výrazně větší ve Spojených státech. Čili i tehdy už byl ten rozdíl. Proč se to zvětšuje? Proč to akceleruje? Proč to, ono to akceleruje strašně dlouho. Strašně dlouho ty křivky, když se díváš, jsou tam dlouho. Protože Evropa se mnohem víc sama sebe zabíjí a svazuje se. Svazuje se regulacemi, svazuje se sociálním státem, svazuje se obrovskou zátěží a v poslední době se začala svazovat i nesrovnatelně dražšími energiemi. Když tohle všechno spočítáš dohromady, tak logicky prostě Spojené státy jdou takhle a EU jde spíše takhle. Je to hodně, to souvisí s tím, že v Evropě je prostě velmi slabé Německo. Nejsilnější ekonomika Evropské unie, zároveň třetí největší ekonomika světa. Spojené státy jsou jednička, Čína dvojka. Takže ty trendy se jenom prohlubují. A třeba klasika. Green Deal teď, jo. A tím, co Spojené státy na to jdou inteligentně, že dávají daňové úlevy, tak my zakazujeme a naopak dáváme různé přirážky. Stejná vlastně snaha o stejný výsledek úplně jiné cesty. Takže beru si z toho, Spojené státy motivují firmy. Přesně tak. Evropa podráží nohy. Evropa demotivuje. A taky mimochodem dochází k strašně zajímavé věci. Dlouho popisoval slavný historik Niall Ferguson finanční o tom, jak vlastně z Ameriky odchází průmysl, odchází do Číny. To byla ta jeho slavná Čimerika, ty dvojčata, které spolu jako fungují. Jenomže mezi tím se stala jiná věc. Průmysl začal odcházet z Evropy a odchází do Spojených států. Třeba i některé české průmyslové firmy, typicky zbrojovky, si kupují továrny na munici ve Spojených státech. Nebo některé Colt si koupil velkou továrnu ve Spojených státech. Dokonce tady byla přetahovaná mezi českými dvěma firmami zbrojařskými. Přesně tak. A z toho vidíš, že najednou, přestože Amerika má úplně jiné náklady na práci, tak je schopná být konkurenceschopnější. A bude se to jenom zhoršovat do chvíle, než s tím Evropa něco udělá. Ty jsi zmínila podstatný detail. Energie. Řekněme o tom víc. Protože tady je taková zvláštní paradoxní situace, že zatímco plyn v Evropské unii se prodává výrazně dráž než ve Spojených státech. Přibližně pětinásobně ta cena. A víš, co je strašně zajímavé, že jak se začal vozit LNG ze Spojených států po té, co jsme se odpojili od Ruska, tak ta cena, za kterou to vyjíždí z US, tak nebyla výrazně větší, ale ta cena, za kterou to pak připlulo do EU, najednou výrazně větší byla. Protože když se na to napočítají všechny ty regulační poplatky, které se tam musí platit, právě to je ta cena mimo jiné toho Green Dealu, protože na plynu je povolenka, jo, v Evropě mimo jiné. Počítá se jenom 1/3 ceny povolenky, na rozdíl třeba uhlí, kde je celá. Ale to všechno prostě zdražuje. My si ty věci sami zdražujeme a jedna podstatná věc. Amerika se právě po tom roce 2008, o kterém tady píšeš, pustila velmi výrazně do těžby břidlicových plynů a ropy. A z obrovského fosilního importéra se stala obrovský nárůst. A my jsme se to zakázali. Začalo to ve Francii, my máme, ta ložiska jsou v Polsku, jsou v Severním moři, jsou jinde, ale Evropa řekla ne. Na to ti mnozí řeknou argument, že struktura osídlení je úplně jiná v Americe. Jo. Ona je ta geografie, ta Amerika je větší území. Ale jako já myslím, že i v Polsku jsou celkem území, která jsou docela opuštěná. A myslím, že i ve Francii bys našel místa, kde by se to dalo dělat. My prostě jsme si na sebe uvrhli strašně moc zátěže. Amerika to je, když opět jsme u té byrokracie. Přesně tak, to je, kdybyste, my dva půjdeme do hor a ty půjdeš s obrovským batohem a já půjdu bez ničeho, takže půjdu v těch horách mnohem rychlejší. Samozřejmě. Podstatná otázka, jak to změnit? A vidíš nějaké pozitivní tendence v Evropě? Protože zatím jsme si řekli, že zatímco Spojené státy motivují, Evropa podráží nohy, uvaluje regulace, ten trend je nastavený. Vidíš ty křivky, nicméně, oba jsme Evropani, ani jednou se nám to asi nelíbí.
Snažíme se apelovat na politiky. Vidíš u těch politiků nějakou snahu o změnu? Hele, vidím. Po dlouhé době jsem teď zaznamenala iniciativu francouzského a německého ministra financí. Ten německý ministr financí nebo hospodářství, pan Habeck, je dokonce zelený. A řekli, že je potřeba ty regulace, které přináší Green Deal, začat omezovat. Já myslím, že přichází určité uvědomění, určitá realita nová. A já věřím, já jsem optimista životní, Evropa bude muset ty věci regulovat, jinak to půjde. Jinými slovy, abychom to uzavřeli, pokud tady budeme se dívat na Green Deal trošku jinak, realističtějšíma očima, například Saša Vondra, on to říká, propaguje, není aktuální, v kontextu Euro 7. Je to šance, jak ten trend negativní zaostávání změnit? Žádná jiná není, jinak se zlikvidujeme. Lenko, díky, že jsi přišla do Info.cz. Díky za pozvání. Ahoj.